Джек! Джамп! А, Джек! Последній цвик розцвички! Tak, opřete se takhle spíš o stehno a snažte se sejít co nejníž dolů, ale tak, aby vám boky pořád směřovaly rovně. Skvěle. A kdo chce, může si ještě vytáhnout ruce nahoru. Ruce chceme krásně aktivní, žádný povadliny. Chceme, abyste měli energii až úplně do konečků prstů. Krásně stažený ramena, aktivní bříško, hezky se do toho posadím. Krásně držím. Tak, 8 na druhou stranu, pojďte vyměnit nohu. Vytáhnu se vzhůru. Výdech dolů. Ještě jednou nádech. Úklon na jednu stranu. Na druhou.